Vítám vás u dnešního videa. Dneska bych vám chtěla ukázat, jak se upravuje střih. A teď nemám na mysli modelování střihu, ale úpravu střihu tak, aby ten výsledný oděv vám potom seděl hezky. Přes prsa, přes pas, přes boky, aby to prostě bylo hezký, to oblečení. Podíváme se na jednoduchý střih dámského trička, takže ty úpravy budou úplně jednoduché. Možná se vám to ze začátku bude zdát jako hodně čísel, hodně úprav, hodně zmatený, ale nelekejte se, ono to, když se potom dokoukáte do konce toho videa, tak to bude dávat smysl. A když vám to pořád nebude dávat smysl, tak se na to podívejte znovu a ještě jednou a uvidíte, že vlastně ve finále je to poměrně triviální. Tak, než se vrhneme na tu samotnou úpravu, tak bychom si měli říct, co to jsou tělesné rozměry a co to jsou výrobkové rozměry. Už jak vyplývá z názvu, tak tělesné rozměry jsou rozměry, které měříme přímo na těle. Takže obvod hrudníku, obvod pasu, obvod sedu. To jsou ty rozměry, které my si přímo krejčovským centimetrem na sobě změříme. Výrobkové rozměry jsou ale rozměry toho daného výrobku. A ty mohou být jiné, nebo ve většině případů jsou jiné, než ty naše tělesné rozměry. A to vyplývá samozřejmě z logiky věci. Když budeme šít kabát, takže musíme počítat, že pod kabátem budeme mít nějaké další vrstvy, tílko, tričko, mikinu, něco pod tím bude, takže ten kabát musí být jakoby trochu větší, než jsou ty naše tělesné rozměry. Zároveň musíme počítat s tím, že třeba budeme šít z tkaniny, to znamená, ta látka se nenapíná, není pružná, takže tam musíme mít nějakou volnost taky na pohyb. To jsou ty volnostní přídavky. Takže z toho vyplývá, že vlastně výrobkové rozměry toho saka budou diametrálně odlišné, než jsou naše tělesné rozměry. Oproti tomu, když budeme šít jednoduché tričko z bavlněného úpletu, tak v podstatě ty rozměry budou totožné, tělesné i výrobkové, nebo někdy můžou být i ty výrobkové rozměry menší, než jsou naše tělesné rozměry. Dobrý příklad jsou třeba plavky. Když budeme šít plavky, tak ty budeme šít z nějaké plavkoviny. To je hodně pružný materiál, takže musíme počítat s tím, že vlastně musíme ty plavky udělat o kousek jako menší, než jsme my ve skutečnosti, než jaké máme tělesné rozměry. Protože když to tak neuděláme, tak ty plavky nám budou padat. Stejně bychom postupovali třeba u trička, které bychom šili z klasického viskózového úpletu. Ty viskózové úplety, takové ty slabé, jsou hodně elastické, jsou hodně tahavé. Takže kdybychom si ušili výrobek, který bude mít stejné výrobkové rozměry, jako jsou naše tělesné rozměry, tak v podstatě to tričko by na nás vypadalo vytahaně, prostě by to nepůsobilo hezky. Takže než se vrhneme na tu úpravu toho střihu, tak musíme znát naše tělesné rozměry, musíme znát nebo vědět, z čeho šijeme, z jakého materiálu, co šijeme, jestli to bude kabát nebo ty plavky. A taky jakou máme představu o tom, jak ten oděv na nás bude vypadat. Protože můžeme mít dvě ženy, které budou mít stejné tělesné rozměry, ale každá se bude cítit v něčem trochu lépe, v něčem trochu hůře. Někdo má rád obepnutější oblečení, někdo přiléhavé, někdo nosí třeba úplně volné oblečení, takže to je další věc, kterou musíme zohlednit. A to se právě všechny tady ty věci, co šijeme, z čeho a jak chceme, aby to na nás vypadalo, tak to zohledňujeme v takzvaných přídavcích na volnost, nebo volnostních přídavcích. V podstatě nám to říká, jaký je rozdíl mezi našimi tělesnými rozměry a rozměry toho výrobku. Tak ten rozdíl mezi těmi dvěmi čísly, když se vezmeme třeba obvod hrudníku, tak rozdíl mezi mým obvodem hrudníku jako tělesným rozměrem a hrudní šířkou, což je rozměr výrobkový, tak ten rozdíl mezi těmi dvěmi čísly je právě ten volnostní přídavek. Takže my, než se vrhneme na tu úpravu toho střihu, tak musíme zjistit, jaké jsou ty naše výrobkové rozměry, nebo co bychom si představovali od toho výrobku, jak má vypadat. Tak se na to podíváme. Tak, máme tady úplně jednoduchý střih na dámské tričko. Budeme počítat s tím, že přední i zadní díl jsou stejný, nebo jsou stejné ty díly a vlastně máme ten střih v polovině. Jo, je to polovina, není to celý rozdělený střih. Tak,
A než se na to vrhneme, tak si musíme říct ty naše tělesné rozměry. Tak já si třeba pro ukázku vezmu moje tělesné rozměry. Tady si je napíšeme, aby jsme si je pamatovali. Takže obvod hrudníku je 80, obvod pasu je 66 a obvod sedu je 90. Tohle to jsou tělesné rozměry. Jo. Když se podíváme do té tabulky, tak vidíme, já teď nevím, jestli to je dobře vidět, ale že v obvodu hrudníku vlastně ta moje šířka těch 80 cm, nebo respektive ten horní obvod, tak to bych se vešla do velikosti do velikosti 34. Co se ale týká obvodu pasu 66, tak tady už se dostávám do velikosti 36. A obvod sedu, tak ten mám 90 a tak to je taky velikost 36. Jo, ale třeba v vašem případě se můžete dostat do nějakého rozpětí třeba i 5 velikostí. Je to poměrně běžná záležitost. A je to samozřejmě logické, každá máme tu postavu trochu jinou, jsme jinak tvarovaný, takže je to úplně normální, čeho se nelekejte, neříkejte si, že máte problematickou postavu, vůbec ne, prostě se vším se dá pracovat. Takže to jsou tělesné rozměry. Pak si musíme napsat, jaké jsou výrobkové rozměry, to znamená ta naše představa, jak ten výrobek má vypadat. Tak já si napíšu tady výrobkové rozměry. No a my, když budeme šít například z bavlněného úpletu nebo z nějakých takových těch materiálů, které jsou pružné a budeme šít oděv, který bude na tělo, to znamená, nebude to vrchní oděv, nebude to mikina ani sako, ale bude to nějaké tričko nebo tílko, tak budeme volnostní přídavky vlastně přidávat záporné. To trochu divně je přídavek záporný, ale je to tak. Takže my si třeba řekneme, že v tom hrudníku, aby ten oděv nějak jako neplandal, aby nám to nebylo velké v průramcích, tak si třeba odečteme 4 cm v celkovém tom obvodu hrudníku. V tom pase můžeme taky odečíst třeba ty 4 cm, anebo si řekneme, že tam třeba nechceme odečítat nic, že chceme, aby ta silueta byla přes pas jakoby volnější, aby nám to neobepínalo bříško. A pak třeba přes ten set zase chceme, aby zpátky to zase bylo o kousek menší, tak dejme tomu o ty 4 cm, aby to bylo menší. No, z toho nám vyjdou ty výrobkové rozměry, což teda bude u obvodu hrudníku to bude 76, u toho obvodu pasu tam nám to zůstane na těch 66 a obvod sedu, tak tam to bude 86. Tak říkám to správně. No a protože my máme ten střih, vlastně máme tady polovinu zadního dílu. A počítáme s tím, že přední i zadní díl jsou stejné, je to takové zjednodušené tričko a my tady máme polovinu zadního dílu, takže to je vlastně tady ta šířka tady ta hrudní šířka, tak je vlastně čtvrtina té celkové hrudní šířky. Jo, my jsme si tady vypočítali ten výrobkový rozměr, tady už mu neříkáme obvod hrudníku, protože to je tělesný rozměr a u výrobkového rozměru tomu říkáme hrudní šířka. To tady můžu napsat. Hrudní šířka. Tady je to šířka pasu nebo pasová šířka. A tady je to sedová šířka, šířka sedu. Tak já napíšu šířka sedu. Je to v podstatě jedno, je to jenom nějaké názvosloví, aby jsme si nepletli ty tělesné rozměry a výrobkové rozměry. Když mluvíme o obvodu sedu, tak je to tělesný rozměr, ten, který se naměříme na těle. A když budeme mluvit o sedové šířce nebo šířce sedu, tak je to rozměr výrobkový. To znamená, mluvíme o tom konkrétním výrobku, nikoli o tom, jaký obvod má ten set přímo na postavě. Takže my jsme si tady vypočítali ty výrobkové rozměry. A teď, jak jsme si řekli, tak tady máme čtvrtinu toho našeho oděvu vlastně. Jo? Takže my si tady ty rozměry vydělíme 4. Tak, 76 děleno 4, to vychází na nějakých 19. Tady to bude 16,5 a tady to bude 21,5. Takže doufám, že počítám správně. No a teď jsme se dostali konečně k tomu, co my potřebujeme.
tohle to jsou ty vlastně čtvrtiny těch výrobkových rozměrů a to my přesně budeme doměřovat na tom našem střihu. Ještě než si střih takhle vlastně vykopírujete, tak byste měli vidět, jakou velikost si teda vykopírovat. Protože já se tady vlastně pohybuju ve 2 velikostech, ale vy třeba se můžete pohybovat v těch 5 velikostech. Je to možné. U těch trupových oděvů, tam se vychází vždycky z obvodu hrudníku. To je nejdůležitější, nejzákladnější rozměr, který musíme u toho oděvu brát. Je to vlastně tady ten rozměr. Obvod hrudníku. Tady to ukazuju teda na tom výrobku, to nevadí. A to z toho důvodu, že tady na hrudník nám vlastně navazuje průramek. To, jak se chová průramek, nám vlastně říká i to, jak vypadá náramenice. A na průramek navazuje rukav. Takže tady v tom bodě se vlastně děje hrozně moc věcí. A kdybychom my si vykopírovali nějaký střih, teda v nějaké velikosti, nevěděli bychom jak na to, tak nějakou průměrnou bychom vzali a zjistili bychom, že tady v té hrudní šířce musíme najednou dělat nějaké zásadní úpravy, třeba zmenšovat o 3 cm nebo zvětšovat o 3 cm. Tak v podstatě my bychom si to tady takhle zvětšili, dejme tomu o ty 3 cm. A ten průramek, buď bychom ho teda jako nějak švihli takhle a změnili by úplně tvar i délku toho průramku, nebo bychom prostě nějak složitě tady přemýšleli, co vlastně s tím, jak to dotvarovat. Takže proto z toho důvodu se vždycky vychází z té hrudní šířky. A když si vykopírováváme střih, tak bychom měli vzít v úvahu právě tu velikost, kde my jsme v tom obvodu hrudníku. Takže mě obvod hrudníku vychází na velikost 34. Takže i kdybych já měla třeba pas na 40 a obvod sedu třeba dokonce na 46 a měla bych takhle velké rozpětí, tak vždycky bych ale si vykopírovala tu nejmenší velikost, tu 34, kde já jsem v tom obvodu hrudníku. To je to nejdůležitější. Takže my si takhle vykopírujeme ten střih té naší velikosti. A teď co musíme udělat? Prvně musíme změřit ten obvod, tu hrudní šířku, to, kterou my jsme si tady vydělili těma 4, protože to my tady budeme nanášet na tom střihu. A zkontrolovat si, jak ten střih teda vlastně vypadá. Protože střih konstruují nějaký konstruktéři, návrháři a každý má trochu jinou představu o tom, jak ten střih má vlastně vypadat. Někdo chce, aby to tričko bylo přiléhavé, někdo zase ne. A proto my jsme si tady napsali ty naše výrobkové rozměry, abychom si to tričko udělali na míru. Ale musíme zjistit, jak to zamýšlel ten konstruktor. Takže my, když si tady změříme takhle hrudní šířku, a teď tady se nelekejte, já tady mám 2 čáry, jo, protože ten střih mám vlastně vytažený. Já teď nevím, jestli jste někdy koukali ke mně na web, já už poslední měsíc dělám střihy v profesionálním konstrukčním programu, kde vlastně já mám možnost ten střih vytvářet rovnou i se švovými přídavky. Se přídavky na švy. Tady třeba dole to bude vidět, jo, že tady ten přídavek jiný na zahnutí lemu vlastně a na bočním švu je jenom centimetrový. No, ale tak se nelekejte, že jsou tady 2 čáry. V podstatě my se budeme řídit tady to vnitřní, což je trasa šití. Když budete mít střih úplně klasický, pak se na to podíváme, jak je to v tom hnízdě, je tam těch velikostí několik najednou, tak tam máte tu čáru pro tu danou velikost jenom 1 a od té vy se budete odrážet. Takže my se teď budeme odrážet tady od té vnitřní. A jak říkám, naměříme si tady hrudní šířku na tom oděvu. A to nám tedy vychází na nějakých 19 cm. Jo, takhle po tu vnitřní čáru, po tu trasu šití. Když se podíváme tady na ty naše rozměry, co my jsme si napsali, tak my vlastně chceme, aby v tom hrudníku to bylo těch 19 cm. Takže to je v pořádku, ta velikost máme správně. Tak, teď se musíme podívat na ten pas. Jak to tady ten konstruktor nebo ten návrhář zamýšlel. Ta pasová linie je vždycky naznačena. Mně se to tady nešťastně sešlo zrovna v tom bodu slepení. Ale vždycky na střihu byste měli mít takovou čárku někde takhle v tom místě. Když tam není, tak je to vlastně místo, které je jakoby nejužší na tom střihu, na tom předním nebo zadním díle. Tak tam je pasová linie. A tam my budeme doměřovat ten náš pas. My jsme si tady vypočítali, že ten pas bychom chtěli 16,5 cm, že to tam má být takové polopřiléhavé. Takže se tady podíváme.
A tady 16,5 cm nám vychází někde tady v těch místech. Jo, takže my už víme, že v průhramku té hrudní šířce je to správně, tady je to přesně to, co my chceme. Ale v tom pase my ten střih budeme už muset trošku zužovat. Ačkoliv, když se podíváme do té tabulky velikostí, tak v pase my bychom teoreticky měli jakoby zvětšovat, měli bychom jít až do té větší velikosti. Ale to, jak to myslel ten konstruktor. My chceme, aby ten střih vlastně byl na nás takový polopřiléhavý a ne volný. Takže my naopak budeme zužovat. A to je právě ta úprava, kterou byste, jakoby, kdybyste tady najednou vzali nějakou průměrnou velikost a podle té rovnou šili, tak byste toho nedosáhli. Tak se tady podíváme ještě na šířku toho sedu, 21,5 cm. Zase na střihu byste měli mít nějakou takovouhle čárku, která vám označuje tu sedovou línii. Tady v tom místě by měl být váš skutečný sed. Šířka sedu teda. Tak to nám tady vychází na nějakých 20, jo. A my ale tady máme napsaný 21,5. A to je vlastně, to už vychází logicky, jo. Máme střih ve velikosti 34 a podle té tabulky velikostí jsme si říkali, že ten set ale máme jakoby větší, takže musíme ten střih trochu zvětšovat. Takže tady v tom případě, tady bych vyjela až do stolu, tak já tady jenom tak pro názornost řeknu, že teda by ta naše šířka, kterou bychom chtěli, bude třeba tady těch 21 cm. No a teď my jsme si takhle naznačili, kde chceme, aby byl ten hrudník, kde chceme, aby byl pas a kde chceme, aby byl sed. No a teď úplně jednoduše, prostě ty body k sobě nějakým způsobem plynule spojíme. Jo, neměly by tam být žádné velké vlny, ani skoky a přechody. A tímhle způsobem vlastně máme upraven ten střih. Jo, to je úplně základní úprava, jednoduchá. Takže ještě jednou to zopakuju. Jako první si teda napíšeme naše tělesné rozměry, zjistíme z těch tělesných rozměrů podle obvodu hrudníku, jakou velikost si vykopírujeme z toho střihu. Ten střih si vykopírujeme, musíme si spočítat naše výrobkové rozměry, to podle toho, co šijeme, z jaké látky, takže jestli budou záporné ty přídavky na volnost nebo budou kladné. Z těch výrobkových rozměrů my si potom v našem případě to vydělíme 4, protože tady máme čtvrtinu vlastně toho oděvu, ten střih je takhle čtvrtinový a z toho nám vyjdou nějaké ty rozměry. A tady ty rozměry my porovnáváme s tím naším vykopírovaným střihem. Teď ještě, když se podíváme na tu tabulku velikostí, tak ta tabulka velikostí nám tedy říká, výška postavy 168 cm ve všech velikostech. A vy si řeknete, no jo, ale tak já měřím 174. No a tak co teď? Tak já to budu muset nějak prodloužit. A většinou se setkávám s tím, že prostě si řeknete, tak já měřím 174, to je o 6 cm víc než doporučená výška, nebo výška, pro kterou byl ten střih konstruovan, tak já prostě tady takhle dole přidám 6 cm. Přijaté 6 cm a je vymalováno. No, to není úplně správně, protože těch 6 cm rozdíl vlastně té výšky, pro kterou byl ten střih konstruovan, a to je vaší výšky. Tak vy buď můžete mít sakra dlouhý nohy a těch 6 cm můžete mít vlastně jenom v té délce těch nohou. O těch 6 cm více a trup těla v podstatě máte obdobný jako žena, která má těch 168 cm. Nebo naopak, můžete mít třeba dlouhé tělo a kratší nohy. Takže prostě budete přidávat v té trupové části a nohy jakoby necháte. Takže vy ještě teď byste se měli změřit. Já to tady takhle nakreslím. Když máte nějakou postavu, jo, tady si takhle nakreslíme nějaký díl a vy teda říkáte, že jste vyšší, ale teď moc nevíte, kde teda jste vyšší, jestli v nohách nebo v těle. Tak se změříte ten rozměr, což je délka od průramku do pasu. Takže vy si na těle změříte, kolik měří vlastně ten váš rozměr. Jo? A ten rozměr si nanesete
na tom střihu tady k tomu pasu. A teď se může stát, že vy jste teda třeba vyšší, takže ten pás budete muset posunout třeba o centimetr dolů, nebo o 2. Jo, takže o centimetr dolů vy posunete ten pás. Takže ten váš skutečný pás už není tady, ale tady. Takže ještě jednou si přeměříme tu šířku pasu na tom výrobku 16,5 a doměříme si tu šířku v tom našem skutečném pasu. 16,5, takže my řekneme, že tady teda je ten bod, ten náš skutečný pás. A stejně tak se podíváme tady a doměříme si délku od pasu do sedu. A teď tady nezáleží, jak to tričko je dlouhé, ale opravdu set, to je ten nejširší místo. U někoho je to přes zadeček, u někoho je to třeba o trochu níž, někdo má ty boky třeba hodně tvarované, takže třeba výš. Jo, takže v tom nejširším místě my si tady třeba uvážeme nějakou stužku kolem sebe a doměříme si délku od pasu k tomu sedu našemu. A tuto délku zase logicky nanášíme od toho našeho skutečného pasu, co jsme si doměřili, nanášíme dolů. Jo, a teď měli bychom vlastně použít tuhletou metodu, protože jsme tvarovaní. Takže bychom si tímhletím způsobem někam doměřili tu naší délku sedu, třeba abychom doměřili, že ten set máme až tady. Jo. No a teď ještě bychom si měli říct, jak to tričko teda chceme dlouhý, protože nějak to myslel ten konstruktor a my máme nějakou představu. A ta délka toho oděvu nejlépe se v tomhletom případě měří vlastně od vrcholu té náramenice směrem dolů. Takže přesně jak to maluju, vy si položíte konec metru, tady, kde se stýká vlastně náramenice s průkrčníkem, to je ten nejvyšší bod, a spustíte ten metr dolů. A tam, kde přibližně byste prostě chtěli mít tu délku toho trička, tak tam si to odměříte, že to bude třeba 65 cm, řeknu. Jo. A to stejné uděláte na tom střihu. Takže tady vlastně od té trasy toho šití si naměříte směrem dolů 65 cm. No a tady už vidíme, že třeba bychom ten náš střih posouvali o nějaké 2 cm. Jo, takže tady je skutečná trasa šití a plus ještě bychom měli, když budeme stříhat potom na látce, tak přidat třeba 3 cm na lem, vlastně, abychom mohli ten lem podehnout do rubu a prošít. Jo, takže tohle je jedna věc. To jsme si doměřili teda trupovou část a teď bychom si měli ještě doměřit rukáv. Tak a teď jak se měří rukáv? Taková základní chyba, se kterou se setkávám, je to, že si změříte, tady máme takhle rukáv, já dám ten zadní díl na chvilku pryč. Máme tady rukáv, vy si teda řeknete, tak dobrý, tak rukáv od zhora, prostě směrem dolů k tomu lemu a tady to vychází na nějakých 60 cm. No a teď vezmete ten metr a na té postavě někde prostě si na sobě najdete rameno, tak nějak, kde by mohlo být, si řeknete, tak třeba tady a změříte si teda tu vaší délku a tady k zápěstí. Jo, tady už budeme mít ruku, tak si změříte vlastně tady tu délku. No a co je teď problém? Problém je to, že vy jste si našli nějaký bod na tom vašem těle. Nevíte, jestli je to opravdu skutečně ten vrchol toho ramene. Protože někdo může mít třeba padlá ramena, takže tam opravdu se to rameno nedá dohledat. Někdo naopak má vypracovanou postavu a ta ramena má hodně jakoby rovná, takže tam vlastně taky nevíte, jestli je ten ramenní kloub až tady nahoře, nebo kde vlastně. Proto se u délky rukávu vždycky vychází z délky paže. A délka paže, to je tělesný rozměr, který měříme prostě daným způsobem a měříme ho zase tady od toho místa, kde jsme měřili délku toho oděvu. To znamená tam, kde se stýká náramenice, tady jsem to takhle počmárala, kde se stýká náramenice s tím průramkem. Měříme odsud
přes tu náramenici a směrem dolů k tomu našemu zápěstí. Tady ten rozměr celý, jak jsem ho tady nakreslila, tomu se říká délka paže. Takže my u délky rukávu budeme vycházet z délky paže. A jak je vidět, tak my jsme si změřili vlastně v té délce paže, máme zahrnutu délku náramenice a zároveň délku toho rukávu. Takže stejně tak budeme doměřovat i na tom střihu. Tak já třeba řeknu, že jsme si to doměřili a máme to 70 cm. Například, jo, délka paže. Od průramku po náramenici přes rameno dolů k zápěstí 70 cm. My se na to podíváme na tom střihu a budeme postupovat úplně stejně, jako jsme to dělali na tom těle. To znamená, vezmeme si metr a tady mám průkrčník, náramenici a průramek. A teď nevím, jestli jsem tady neříkala pořád průramek, ale měříme to, ještě jednou to řeknu teda radši, měříme tady od průkrčníku, tady od toho bodu, jo, náramenice a ruka. Já jsem asi říkala průramek, ale myslela jsem tím průkrčník. Prostě měříme tady od toho horního bodu po náramenici a dolů k zápěstí. Tak ještě jednou na tom střihu. Tady od toho bodu měříme po náramenici, takže 7 cm, říkám 7, držím 7 a pokračujeme dál v tom rukávu, těch 7 cm přiložíme. Tak a teď tímhletím způsobem vlastně doměříme tu délku toho rukávu. No a teď už to je vidět, 70 cm, takže vlastně máme delší ruce, než se tady počítalo. A délka toho rukávu našeho by měla být až sem. A tím pádem my bychom potom při stříhání látky měli přidat ještě další 3 cm až sem. Tady bychom stříhali látku, aby jsme zase ten lem mohli zahnout do rubu a tady bychom šili. Tak, takže to je délka rukávu. Ještě jednou to radši možná řeknu. Délka rukávu, našeho rukávu, tady když se ho takhle domalujeme, vychází z délky paže a ta délka paže se počítá od bodu, kde se nám stýká průkrčník a náramenice, vrchol tady vlastně průkrčníku a délka paže po náramenici dolů k zápěstí. Na střihu potom zjistíme délku té náramenice a k tomu vlastně doměříme tu délku toho našeho skutečného rukávu, tak jak my to chceme. No a to už si myslím, že je všechno. Máme doměřené na tom na tom zadním díle, ale my tady máme střih, kde přední a zadní díl je stejný, co se týká té trubové části. Takže jsme si doměřili tu hrudní šířku, doměřili jsme si náš pas, jak chceme, aby to tričko vypadalo, doměřili jsme si i set, nakonec jsme si doměřili celkovou délku toho trička, plus tady budeme přičítat něco na ty švové záložky. Nakonec jsme si zkontrolovali délku rukávu, začali jsme u náramenice a pokračovali jsme v rukávu až směrem dolů, který jsme si doměřili a tady zase budeme přidávat nějaké ty centimetry na to zahnutí. Ještě se tady vrátím k tomu zadnímu dílu. Kdyby se stalo, my jsme tady říkali, že vycházíme vždycky z té hrudní šířky. A teď kdyby se stalo, že ten náš rozměr, který my jsme si tady vypočítali, že chceme, těch 19 cm, byl jiný, než vlastně ten, který tady najdeme. No, co to znamená? Kdybychom třeba řekli, že máme obvod hrudníku 80, nebudeme tam chtít žádné volnostní přídavky, takže tam by byla 0. To znamená, že výrobkový rozměr by u toho hrudníku byl taky stále 80. A tím pádem ta čtvrtina, tady by to nebylo 19, ale 20. Teď my se tady podíváme. Tady nám to vycházelo přesně na těch 19. A my bychom řekli, no tak my to chceme na těch 20. Jo. A v tomhle případě vlastně 1 cm na tom předním nebo zadním díle na jedné straně znamená změnu o 1 velikost. Kdyby třeba tady byl rozdíl 2-3 mm, tak bych řekla, tak to je málo, to stejně pořád bychom byli v té velikosti 34, takže bych tady třeba
tu hrudní šířku posunula o ty 2 mm někam takhle kousíček dál. A rukáv bych třeba nechala, nebo bych řekla tak dobře, tak jsem zvětšila vlastně průramek o kousek, takže o ty 2 mm bych třeba potom posunula i tady ten rukávový šev na té rukávové hlavici. Jo, takže to je, když je vlastně ten rozdíl malinký, opravdu do toho půl centimetru, prostě maximálně 6 mm, jak to je víc, tak v podstatě už je to změna velikosti. Takže kdybych já tady chtěla doměřit těch 20 cm, což je prostě o ten 1 cm víc, tak to znamená, že bychom se měli vrátit úplně zpátky na začátek a říct, že teda my nebudeme vycházet z velikosti 34, protože ta by nám prostě přes ten hrudník byla malá a špatně by se nám tam navazoval ten průramek, ale budeme vycházet z velikosti 36. Takže bychom se vrátili úplně na začátek, vykopírovali bychom si střih ve velikosti 36, ten bychom si úplně stejným způsobem tady doměřili tu naší hrudní šířku, kterou my chceme, tady už by nám to vycházelo těch 20 cm a stejně bychom postupovali. U pasu doměřili bychom si šířku pasu, šířku sedu, vlastně délku od průramku do pasu a potom od pasu dolů do sedu a postupovali bychom úplně stejně. Tak, kdyby to naopak bylo menší, že třeba bychom řekli, že tady chceme ještě větší ty záporné přídavky na volnost, jo, nějaké prostě, tady by nám to vyšlo ne těch 19 cm, co jsme původně zamýšleli, ale třeba 18, jo, což je teda málo. My bychom se podívali tady na ten náš střih a doměřili bychom, že teda má to být těch 18, my tu máme 19, takže je to o 1 cm menší. Pardon, tady o 1 cm menší. A to už je jako docela kus. Kdyby jsme to tady vlastně jakoby takhle zúžili a řekli, no tak teď tady takhle pojedeme nějak dolů a tady bychom měli tvarovat ten průramek, tak je vidět, že ten průramek by úplně jakoby ztratil svůj tvar. Jo, jak se to posune o ten 1 cm, to už je hodně. Takže tady bychom se zase vrátili zpátky do té konstrukce a řekli bychom si, tak o 1 cm to je moc, takže teda my máme střih té velikosti 34, tak půjdeme ještě dolů a půjdeme na velikost 36. Takže bychom si vykopírovali střih v té velikosti 36 a zase doměřili bychom těch 18 cm na tom našem střihu, tady v té hrudní šířce, to by souhlasilo, no a zase bychom doměřovali šířku pasu, šířku sedu, celkovou šířku oděvu, celkovou délku oděvu, délku od průramku do pasu, od pasu dolů do sedu. A pak zase rukáv. Tak ještě jsem si vzpomněla, my jsme se to celé ukazovali na tom střihu, kde je ta velikost 1 a jsou tam ty švové přídavky. Tady ještě je vlastně, jak vypadá takzvané hnízdo, to znamená tam, kde jsou ty velikosti všechny najednou. Jo? A ty úpravy by byly prostě úplně stejné. Našli jsme si tu naší velikost podle obvodu hrudníku. Tam jsme si teda řekli, jakou velikost si vykopírujeme, takže my bychom si řekli, tak dobře, tak tady podle toho obvodu hrudníku je to 34, to znamená, že je to tady ta druhá vlastně velikost, druhá nejmenší. Jo, takhle já ji trochu zvýrazním a postupovali bychom úplně stejně. Tady na té hrudní šířce bychom si doměřili, tady vidím 19 cm a to je těch našich 19 cm, které my jsme si vlastně tady napsali. To jsou ty výrobkové rozměry. Postupovali bychom dál, tady máme naznačenou pasovou linii. Je tam čárka, nevím, jestli je to dobře vidět. Takhle tam zkusíme se na to podívat. Takže tady je vlastně ta pasová linie a tady my bychom doměřovali těch 16,5. Jo, takže to vychází vlastně někde tady. To znamená, že v podstatě my bychom tady z té velikosti 34, potom když to budeme dokreslovat, se tady dostali, tady zmatek v těch čarách, se dostali vlastně o velikost menší, na tu 32. Jo, a pak zase naopak, tady když se podíváme v tom sedu, tak tam jsme řekli, že to má být 21,5 cm. Takže teď, když to doměříme tady dole na tom sedu,
koukám, že tady mi vypadly ty čárky, budou někde tady v těch místech. Takže tady vlastně bychom chtěli těch 21,5 a to nám vychází někde tady. Jo, 32, 30. Je to něco mezi 36 a 38 by to bylo. Takže my bychom pak od toho pasu to tvarovali nějakým takovýmto způsobem. Jo, pak bychom si s tím pohráli, aby to bylo plynulejší. Ten přechod od pasu do toho sedu a v podstatě takhle bychom to měli. No a celkovou délku, teď si řeknete, no tak dobře, a teď jakou tu délku tady vybrat, tak to bychom zase zjistili jednoduše. Tady jsme si řekli, že vycházíme z té velikosti 34, takže ten vrchol je tady. A odsud bychom nanášeli tu délku toho oděvu, kterou si změříme na sobě, jak chceme, aby ten oděv byl dlouhý. A řekneme, že má být prostě 62 cm, takže to víte někde tady. A vůbec si nemusíme brát nějaký ohled na to, jak jsou ty velikosti tady zaznačené, jaká je doporučená délka toho oděvu pro ty jednotlivé velikosti. Takže my bychom si to naznačili třeba takhle. Samozřejmě podle pravíčka by bylo ideální to tady dělat a nečmárat jen tak od ruky. To znamená 62 a tady máme někde tu naší velikost, co jsme si doměřili podle toho obvodu sedu. Takže vlastně u těch střihů, které známe takhle z Burdy, Otobre, jsou to takové ty klasické střihy, kde jsou ty střihy v tom hnízdě, jsou všechny velikosti najednou, tak tam to jde taky takhle jednoduše doměřit. Pak ještě jedna věc, kdybyste se nechtěli zabývat těmi výrobkovými rozměry a prostě byste řekli, že chcete vycházet z těch tělesných rozměrů a nechcete se tady zamotat do těch čísel, tak byste měli takovou zjednodušenou variantu té úpravy. Vy byste se podívali, tak tady v hrudníku je to teda ta velikost 34 a v pase a přes boky já chci velikost 36. Takže vy byste mohli také udělat jednoduše to, že v hrudníku máme tady tu velikost 34 a teď byste se chtěli v pasi dostat na velikost 36, což je tady ta čára vedle. Já tady si jedu takhle po ní. Tady někde v těch místech, tady přesně je pasová linie pro velikost 36. Takže vy byste při tom vykopírovávání střihu nejeli takhle po té 34, ale jeli byste takhle ze 34 plynulé na tu 36. A vlastně u toho sedu jste si řekli, že chcete tu 36 zachovat, takže tady už byste potom pokračovali normálně dál po té 36. To je úplně taková zjednodušená varianta úpravy střihu. Já ji doporučuji třeba pro úplné začátečníky. Když máte atypickou postavu, tady takhle zrovna přes ty dvě velikosti to není až tak jako znát, ale když máte přes prsa nějaký obvod, přes pás, přes boky a máte rozpětí třeba těch 5 velikostí, tak tam prostě ty úpravy jsou potřeba a musí s tím počítat i ty začátečníci. Takže proto vlastně je potom v tom případě je jednodušší používat tady ty hnízda, vycházet tady z těch střihů, kde vy si ještě jednou to řeknu, zjistíte tu velikost, vaší velikost podle obvodu hrudníku, tam začnete, pak si zjistíte vaší velikost podle obvodu pasu, jo, tu máme teda o nějakou velikost větší a budete v podstatě plynule přecházet mezi těmi jednotlivými čarami, které jsou k těm jednotlivým velikostem. Takže to je úplně triviální úprava opravdu pro začátečníky. Tak. Takže my jsme si tímhletím způsobem, a ačkoliv to působilo složitě, tak v podstatě velmi jednoduše jsme si doměřili ty výrobkové rozměry na tom střihu. To, jak si představujeme, jak potom ten oděv na nás bude vypadat. Tak, to je asi pro dnešek všechno. Jestli to bylo hodně náročné a říkáte si, ježišmarja, to prostě ne, to nebudu dělat, je to zmatek, takhle, nenujte se do toho. Jestli máte doma střihy, které vám sedí, není potřeba je upravovat, tak není na čem laborovat, tak prostě šijte tak, jak vás to baví, jak vám to jde. Jestli máte postavu hodně atypickou a máte potřebu ty střihy upravovat, tak na to bylo to dnešní video. A pokud si říkáte, že je to fakt jako zmatek a je to těžký, tak si s tím prostě nelamte hlavu.
Jo, ono k tomu dozrajete po čase, za půl roku, za rok se k tomu dostanete, pustíte si to video znovu a řeknete si, aha, tak teď už to dává smysl. Každopádně nenuďte se do toho, jestli si myslíte, že je to složitý, tak to prostě neřešte. Šít se musí s radostí a s láskou a jestli vás děsí ta představa, že než střihnete do té látky, tak strávíte hodinu nad tím, abyste upravili ten střih, tak vás úplně chápu. Mě to v těch začátcích taky děsilo a tak to prostě neřešte. Jestli máte střihy, podle kterých vám to oblečení sedí, tak to neřešte. Jo, a prostě k tomu dozrajete třeba po čase, anebo ne, nebo nebude potřeba a máte natolik konfekční postavu, že třeba ty střihy ani není potřeba upravovat. Každopádně ještě jednou říkám, prostě šít se musí s radostí a s láskou, takže se toho nebojte a dělejte to po svým, dělejte to s tou radostí. Tak já se na vás budu těšit zase někdy příště. Doufám, že příště už to nebude tolik povídací video. Já už mám úplně vymluvený hlas. A jestli jste dokoukali až sem, tak vám moc děkuju, protože to video bylo pro mě i pro vás náročný. Jsem ráda, že tu jste. Jestli chcete, tak klikněte tady někde dole na tlačítko odebírat, ať odebíráte můj kanál, když přibude nějaký nový video, tak vám o tom přijde zpráva do mailu, ať vám žádné nové video neuteče. Tak jo, tak děkuju a mějte se hezky.